Proč Češi zpívají tuto píseň? V prosinci roku 2024 v přednáškovém sále Filozofické fakulty Univerzity Karlovy zbledl americký etnomuzikolog s českými kořeny, když naslouchal prezentaci jedné ze svých studentek. Co mohlo tak ohromit profesora, který více než 30 let zkoumal hudbu po celém světě, na písni zpívané českými dětmi na základních školách? Toto je neuvěřitelný příběh o tom, co se stane, když hudba překročí hranice. Hlavní postavou příběhu je profesor Daniel Stern, americký občan s českými předky. V současné době působí jako hostující profesor etnomuzikologie na Univerzitě Karlově. Během své kariéry prováděl terénní výzkum ve více než 50 zemích světa a je uznávanou autoritou v oboru studia proměn hudby při překračování kulturních hranic. Strávil jsem 30 let výzkumem toho, jak se hudba šíří přes kulturní bariéry, říká Stern. Ale to, co se stalo toho dne, naprosto převrátilo vše, co jsem si dosud myslel. Bylo 15. Prosince 2024, den obhajob diplomových prací. Studenti prezentovali výsledky svého ročního výzkumu. Tématem mé práce je proměna zahraničních písní zavedených do československých základních škol v poválečném období, začala studentka Alena Nováková. Zvláště zajímavé jsou dvě písně, které se na mnoha základních školách zpívají dodnes. Oldie. Upřímně řečeno, zpočátku jsem tomu nevěnoval velkou pozornost, vzpomíná profesor Stern. Myslel jsem si, že o českém hudebním vzdělávání mám celkem dobrý přehled. První písní je Tanec zeleného ostrova, dobře známá z táboráků a škol v přírodě. Podívejte se prosím na video z jedné základní školy, pokračovala Alena. V tu chvíli se profesorův výraz změnil. Zatajil se mi dech, vypráví. Melodie a taneční kroky, které ty děti předváděly, to byla posvátná píseň mého dětství, píseň mého původu. Nebylo pochyb, ale jeho úžas tím neskončil. A druhou písní je Balada o ztraceném domově, která se dokonce objevuje v některých hudebních učebnicích, dodala Alena. I tato píseň je ve školách velmi oblíbená. Srdce profesora Sterna se rozbušilo. I Balada o ztraceném domově? To nemůže být náhoda. Proč české děti tak přirozeně zpívají naše irské písně? Alena pokračovala v prezentaci. Zajímavé je, že obě písně byly do českého vzdělávacího systému zavedeny přibližně ve stejnou dobu a zpívají se již více než 70 let. Dosud však neexistuje podrobný výzkum, proč byly vybrány právě tyto dvě písně a proč se tak hluboce zakořenily. Profesor už nedokázal sedět v tichosti. Vstal. Promiňte, slečno Nováková, řekl. Jak daleko jste se dostala ve výzkumu původních verzí těchto dvou písní? Studentka vypadala zmateně. Původních verzí? V materiálech se uvádí, že Tanec zeleného ostrova je irský lidový tanec a Balada o ztraceném domově je irská lidová píseň. Profesor Stern pronesl pohnutým hlasem. Slečno Nováková, náhodou jste objevila něco nesmírně důležitého. Tyto dvě písně nejsou jen obyčejné zahraniční lidové písně. Pro nás, lidi irského původu, mají zcela mimořádný význam. Přednáškovým sálem se rozlehl šum. Profesor s odhodlaným výrazem pokračoval. Od této chvíle se věnují rozluštění této záhady. Proč tyto písně doputovaly až do České republiky? A proč si je české děti zamilovaly na více než 70 let? Najdu pravdu. Druhý den stál profesor Stern ve své pracovně před hromadou dokumentů. Seděl sám v místnosti, jejíž stěny byly pokryty notovými zápisy a fotografiemi z celého světa. Dělám výzkum 30 let. Jak je možné, že jsem si toho nikdy nevšiml? Rozhodl se začít od základních faktů. Zíral na dva notové listy ve svých rukou. Jeden patřil Tanci zeleného ostrova, druhý Baladě o ztraceném domově. Autorem Tance zeleného ostrova byl Seán Ómurchú. Skladba vznikla v roce 1942. Otevřel notebook a začal důkladně vyhledávat informace. Bylo to fascinující. Píseň byla složena 6 let před vyhlášením Irské republiky. Byla to píseň vyjadřující radost irské diaspory, která se vracela do své vlasti, když se podařilo obnovit úrodnost půdy po letech strádání. Profesorův obličej byl plný úžasu. Zelený ostrov byl přece poetický název pro Irsko. Text písně vycházel přímo ze staré gaelské básně. S radostí budete čerpat sílu z pramenů spásy naší země. To nebyla jen lidová píseň, ale posvátný zpěv s hlubokým národním významem. Profesor objevil další informace. Taneční kroky vytvořila choreografka Eleni Brownain v roce 1937. Měli znázorňovat vesničany shromažďující se v kruhu po úspěšné sklizni. Byl to tanec ve stylu Ceilí, kruhový tanec kolem společného ohně.
Na obrazovce se objevily obrázky tradičního irského tance. Znamená to tedy, že tanec, který české děti tančí u táboráku, je ve skutečnosti náboženský rituál vyjadřující radost z nové země a vděčnost Bohu? Profesor si hluboce povzdechl. V České republice, i když se zpívá s původní melodií, málo kdo chápe její původní význam, protože byla představena jako zábavný společenský tanec. Poté se profesor začal zabývat baladou o ztraceném domově. Původní verze vznikla v roce 1938. Byla to píseň v irské gaelštině. Jejím autorem byl skladatel Colm Beard a textař Aaron O'Sealy. Profesorův výraz zvážněl. Rok 1938 byl obdobím, kdy v Evropě narůstalo politické napětí a hospodářská krize. Píseň byla o telátku vedeném na trh, ale zatím se skrýval hlubší metaforický význam. Profesor četl dál. Srovnání mezi telátkem vedeným na porážku a volně létající vlaštovkou symbolizovalo tragédii národa bez možnosti volby, který se musel podrobit osudu, připomínka velkého hladomoru a nucené emigrace. Irská gaelština byla jazykem utlačovaných. Znamená to, že tato píseň byla plná smutku, jako by předpovídala tragédii a ztrátu, která národ v minulosti postihla. Profesor začal přemýšlet o přijetí obou písní v Československu. Je zvláštní, že zde byly přijaty ve zcela odlišném kontextu. Našel záznam vzdělávacího pořadu Československé televize z roku 1966. Balada o ztraceném domově byla představena jako píseň o bohém telátku, někdy používaná jako výchovný nástroj k probouzení soucitu. O jejím původu spojeném s národní tragédií nepadlo ani slovo. Profesor hloubal dál. I tanec Zeleného ostrova byl do Československa přivezen po válce prostřednictvím aktivit mezinárodních organizací, jako byl Červený kříž, a byl zařazen do školních osnov. Ale jeho národní a duchovní význam nebyl předán. Rozšířil se jako lidový tanec pro mezinárodní porozumění. Najednou se profesorův výraz změnil. Počkat, pomyslel si, tohle možná není náhoda. Proč právě tyto dvě písně přežily a zpívají se už přes 70 let, zatímco většina ostatních zahraničních písní zavedených ve stejné době upadla v zapomnění? Profesor začal formulovat novou hypotézu. Možná, že tento výběr měl hlubší skrytý smysl. Proč se písně irského národa zakořenily v československé poválečné společnosti? Možná existoval nějaký důležitý cíl, který přesahoval běžnou hudební výměnu. Profesor se pevně rozhodl, aby tuto záhadu vyřešil, musí podrobně prozkoumat reformu hudební výchovy té doby. Kdo, proč a s jakým záměrem tyto písně do Československa přivedl? Nadešel čas seznámit studenty s výsledky jeho pátrání. Alena a ostatní studenti se shromáždili v profesorově pracovně. Na stěně visela mapa světa s barevnými špendlíky označujícími cesty šíření hudby. Přátelé, během svého výzkumu jsem přišel na něco naprosto fascinujícího, začal profesor. Když hudba překročí hranice jazyka a kultury, mění se a přizpůsobuje, jako by byla živý organismus. Pane profesore, jaká změna se stala? Zeptala se Alena. Vezměme si jako příklad tanec Zeleného ostrova. V roce 1942 byl v Irsku složen jako děkovná modlitba Bohu. V 50. letech se v Americe stal nástrojem mezinárodního porozumění. A v Česku se stal hymnou táboráků podporující soudržnost. Profesor promítl na plátno 3 obrazy. Náboženský tanec v Irsku, táborovou aktivitu v Americe a táborák na české škole v přírodě. Stejná melodie, stejné taneční kroky, ale zcela odlišné významy. To je fenomén, který nazývám kulturní chameleon. Další student zvedl ruku. Ale proč k takové změně dochází? To je výborná otázka, odpověděl profesor a vzal do ruky psychologickou studii. Je to proto, že přijímající společnost si hudbu vykládá tak, aby byla pro ní co nejsrozumitelnější. Profesor analyzoval poválečnou československou společnost. To, co tehdejší společnost potřebovala, byl mír, jednota a pocit mezinárodního spojení. Kruhový tanec tance Zeleného ostrova dokonale zapadl do českého ideálu pospolitosti a soudržnosti. Alena přikývla. To je pravda. Když jsem o té písni hledala informace, byla popisována jako symbol přátelství a spolupráce. Přesně tak. A s baladou o ztraceném domově je to podobné. V 60. letech, v období uvolňování, Československo procházelo ekonomickým rozvojem, ale zároveň si více uvědomovalo potřebu míru v kontextu studené války. Píseň o ubohém telátku tak byla přijata jako nástroj pro vyjádření soucitu se slabšími a touhy po míru. Profesor poukázal na klíčový bod. Česká společnost tedy nevědomky odfiltrovala národní
a tragické významy těchto písní a extrahovala z nich pouze ty části, které odpovídaly jejím vlastním hodnotám. Profesor ukázal studentům další zajímavá data. Ale teď přichází ten skutečně ohromující objev. I když se význam změnil, dopad, který tyto písně měly na českou společnost, je obrovský. Jeden ze studentů se zatvářil překvapeně. Jaký dopad? Profesor zobrazil údaje o mezinárodní spolupráci České republiky od 90. let. Od 90. let dramaticky vzrostl počet českých mezinárodních projektů. A co je zajímavé, po roce 2000, kdy generace, která zpívala tyto písně ve škole, dospěla a stala se jádrem společnosti, zájem Čechů o irskou kulturu výrazně stoupl. Aleně se rozářily oči. Například úspěch taneční show Riverdance v Praze, popularita irských hospod, festivalů keltské hudby a rostoucí kulturní výměna s Irskem. To vše nemusí být náhoda. Profesor sdělil studentům svou klíčovou hypotézu. Je možné, že 70 let zpívání těchto písní nevědomky zasadilo do podvědomí českého národa pocit sounáležitosti s irskou kulturou. Skrze hudbu bylo zase to kulturní semínko. Nakonec profesor šrnul své závěry. Z mého výzkumu je zřejmé, že to nebyl výsledek náhody. Ukázal data o mezinárodní situaci v 50. letech, začátek studené války, boj o demokracii v Československu. Západní humanitární organizace, které v té době pomáhaly v Československu, měly často silné vazby na irsko-americkou komunitu. Možná měli dlouhodobý cíl – vybudovat prostřednictvím hudby most mezi Československem a západním světem. Alena byla v šoku. To znamená, že to bylo plánované? Profesor zamyšleně odpověděl. Ano, možná se jedná o jeden z nejúspěšnějších případů dební diplomacie v historii. Ale to nejdůležitější je krása českého přístupu. Pokračoval s vřelostí v hlase. Česká republika cizí kulturu neodmítla, ale vřele ji přijala a zamilovala si hudbu čistě pro ni samotnou, aniž by se ptala na její náboženské či politické pozadí. To je projev kulturní velkorysosti, která je ve světě vzácná. Profesor se podíval z okna a pronesl závěrečná slova ke studentům. Dnes, někde v České republice, děti stále zpívají tyto písně. Aniž by to tušili, nesou dál společnou touhu lidstva. Touhu po míru a soužití. Alena byla dojatá. Hudba má skutečně obrovskou sílu. Po 30 letech výzkumu po celém světě jsem se naučil jednu věc, řekl profesor s přesvědčením. Neexistuje mnoho zemí, které by dokázaly tak přirozeně a s takovou péčí uchovávat odlišnou kulturu jako Česká republika. Jako Češka bych na to měla být hrdá, řekla Alena. Rozhodně ano. Český národ má sílu tiše obejmout a ochránit vzácné city a modlitby někoho jiného, a to nad slovy a rozumem. To, že Tanec zeleného ostrova a Balada o ztraceném domově jsou stále milovány i po 70 letech, je důkazem laskavosti duše a kulturní zralosti Čechů. A co vy? Zpívali jste jako děti Tanec zeleného ostrova nebo Baladu o ztraceném domově? Možná se i ve vašem srdci tehdy tiše otevřely dveře do širého světa. Pokud vás tento příběh přiměl objevit něco nového nebo vás překvapil, budeme rádi, když se s námi podělíte o své vzpomínky a pocity. Ať už je to, taky jsem tu píseň zpíval ve škole, nebo existuje jiná zahraniční píseň, nad kterou jsem vždy přemýšlel, každý váš komentář pro nás má smysl. Uvidíme se u dalšího příběhu.